Takže nazdar lidi, já tam u dalšího videa, tentokrát je to ze hry Minecraft a už tady mám udělaný svět, tak se na něj připojíme. Mám tady udělanou i bonusovou truhlu. Trošku jsem si prozkoumal svět, abych načetl textury a tak. Takže já si tady vemu čestku, všechno. Tak. A hodně dlouho jsem natáčel, uvědomuju si to, ale teď se to budu snažit napravit, budu točit zase aktivně. Už se to nevykadím, vůbec jsem neměl teďka čas, nic, prostě. Mikrofon nebyl, rozbil se. Ale teď už mám nový mikrofon, myš, všechno, takže pojedeme bomby. Ne, prostě. Fakt lidi, já se omlouvám, že nebyly ty videa, nechal jsem je teda vyhodit, vymazat. Vymazal jsem si je z kanálu, odběry jsem si nechal smazat. A doufám, že teďka už je tam zase nazbírám jak minule, myslím, že jich tam bylo něco okolo 100, za což jsem byl hodně rád. Uvědomuju si to, kolik jsem ztratil odběratelů. Takže já doufám, že se vám zase moje videa budou líbit a no prostě já nevím jak to říct. Budu se snažit teda točit teďka aktivně, třeba 2 videa denně, když už ne, tak prostě vím, že bude tak 10 videí možná. Jako ne denně, ale jak jsem to chtěl říct, no 5 videí týdně budou určitě, takže se máte na co těšit. Budeme aktivní teďka. Z Minecraftu budu točit každý den, snad, doufám, že to budu stíhat, možná ve čtvrtek a v pondělí ne a středu možná, protože mám školu trošku díl a fotbal a florbal a prostě chci chodit ven, když bude pěkně. Ale teď už se nebudeme bavit o mých věcech v reálu a jdeme do Minecraftu. Do Minecraft světu. Tak, my si tady natěžíme nějaký to dřevo. Ať máme. Myslím, že stačí. Bohatě. Když už jsme tady, nakopeme si i kamení. Hodně budu dělat v offscreenu, abych to nějak udělal, aby nebyla nuda v těch videích. Budeme se snažit najít vesnice, všechno. Dobrý by bylo, kdyby jsme tu vesnici našli v tomhle videu, vůbec by mi to nevadilo. Komu ne. Ale jako snad se vám tyhle videa budou zase líbit. Je mi líto, že jsem minule přestal točit. Strašně mě to bavilo. Potom škola začala. Rozbil jsem si mikrofon. Myš na prd, taky jsem hodně dlouho nebyl na kompu, takže jsem se musel učit a tak. Ale teď už zase pojedeme jako vždy. Nám už skončil krumpáč. Takže my si uděláme čestku, teda pracovní stůl, neboli table, crafting. Kdo neví, co to znamená. Tak, ze zbytku si uděláme tohle. Uděláme si meč. Teďka si uděláme tohle. Tak. Já bych si dal ještě tohle. Takhle. Vezmeme si. Kolik máme? 6. Tak zabijeme si nějaký krávy, aby jsme mohli si udělat začátečnický armor. Omlouvám se za přeřeky, protože točení mi chybělo a zase jsem úplně vynervovaný. Ale mě se to nějak seká. Nesekej se. Zase budu nastavovat. Vám se tajka už určitě neseká. Ale mě se to seká a ne málo. Že to budu muset vyhladit. Dele. No nevadí. Nebudeme nadávat. Zbytečně ať mi nezrušil video nebo něco. Byla by to škoda. Krávy jak na přivolavon. To je jedno. Tak. Kůžičku si vememe. Tam už je poušť napravo, takže super. Třeba najdeme písečnou bouři. Pojď sem. Proč taková kravička je hodná tady ta ne? Pojď sem. Tak. Už toho máme hodně.
Taky nemáme HPčka, takže já se najím. Ano, vím, lepší by bylo, kdyby jsme měli uhlí, aby jsem si to trošku to, ale to je jedno. A teď nevím, co jsem chtěl. Jo, napřed si uděláme i postel teda, když už to děláme. Jo. Tak, brnko. Tak, 6. To nám nevyjde, že? 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK, tak aspoň něco. Máme 2 ještě. Tak, podíváme se, jestli tady nejsou někde nějaký krávy. Ne, nejsou, nevadí. Co bereme, masíčko. Tady buglí světlo, nemám rád. Nic, myslel jsem, že to bude nějaký důl, nevadí. A já se chtěl jít na tu písečnou, že? No tak jdeme na písečnou teda. Tohle videjko bude mít tak do 20 minut maximálně. Jak už jsem říkal, spěchám, ale nám teďka tady se vygenerovalo strašně moc krav, super. Ne strašně moc, ale nějaký krávy tu jsou, ale měli by z nich aspoň padat kůže. Sakra. 5. Ještě tak 2. Tak, my si tady vememe lak. Omlouvám se za lak. My jsme zpět. Jaj. Co jsem to chtěl? Jo. Tak narubeme si nějaký dřevo. Ještě. Aby jsme si když tak udělali dům. Do komentářů mi když tak pište, kde byste chtěli v dům, na poušti, na stromě nebo někde, určitě mi napište, já se budu řídit vámi, ale když najdu nějaký lepší místo, tak mě omluvte, ale hold, volba je volba. Písek si myslím, že zatím nepotřebujeme, takže ho brát nebudu. A? Tak to kecáš. Tak to je super, vesnička. Výborně, super. Tak teď máme štěstí. Výborně. Tak to je super. Tak a my jako první nenajdeme kovárnu. Kovárničko, kde seš? Kde je ta kovárna? Tady není kovárna. Tak my si tady vememe. Aspoň jim to tam ještě vrátíme. Tak jestli tady teda nebude, tak budu fakt smutnej. Protože, ne jako nebudu smutnej, co to plácám za nesmysly. Ale doufám. Proč skáču? Sorry vesničané. Ale já jsem tak rád, že jsme ho našli. Super, takže let's play bude o něco lepší. Možná i o něco delší, uvidíme, co budeme chtít dělat. Samozřejmě slunko nám zalízá. Ale my jsme v pohodě, my máme postel. Nechceme, aby vesničané umřeli, toho si brát nebudu. Tak podíváme se, jestli je už to na spaní. Spíš až v noci. Sorry no. Sorry bitch. Když budu mluvit prostě, tak se omlouvám. Tak jo, noc nám začíná skoro. Tak co, kovárna nic? Kam jdeš? Tak jo, vyspínkáme se. Tak. Ještě to tady proběhneme. Když
tak mi napište, proč tady není ta kovárna. To je škoda. Tak, hraje nám krásná hudbička. My si tady sebereme ještě. Jo, ještě tam jsme nebyli, OK. Já vím, mohl bych to posekat všechno, ale to se mi zas nechce. Nebo jo. Já slyším Spidera. Tak super. Já si myslím, že bychom se tady aj mohli na chvíli zabydlet. Hudba mi hraje nějak nahlas. Takže já si stumím sluchátka, počkejte. Tak. Nebo... Máme to už úplně na minimum. Hele. Oh, yes. Super. Já se napapám. Tady mám to maso. Tak výborně. Máme štěstí. Máme velikánské štěstí, lidi. Lak ale. Trošku lak. Jaj. Moc se omlouvám za lak. Tady prokopu se. Tak. Kostičky ty si taky vemu teda. Zlato. Žádný diamanty, nebo co? Tak diamanty nejsou, ale tak to vůbec nevadí. Když se tady jenom kouknem, aby jsme vzali železo. Tady si to zapamatujem. Ježiš. Aha, pič. Choď do piči. Omlouvám se. Táhni. Ty vole. Ty úchyle. Kdo tě zval? Co dáváš, kritik? Co dělám? To jako nevyskočím. No. To je jedno, to si zapamatujeme. Já vylezu tady touhle stranou. Tak jo, tak jdeme domů. Já si myslím, že pro dnešní díl by to mohlo být všechno. Určitě se těšte na další díl. Budeme se podívat do jeskyně a tak dál. Tak, já se s váma pro dnešní díl loučím. A u dalšího videa čau.